Kanalizace města Terezín se poprvé v historii dočká opravy. Na projektu vedení města pracovalo už od roku 2008. Loňská povodeň ovšem stav odpadního potrubí zhoršila natolik, že aktuální situace je už pro město neudržitelná. Kvůli poškozené kanalizaci například mokvají domy. Historická kanalizace v Terezíně jako celkovou rekonstrukci v podstatě nikdy neprodělala, protože v rozpočtu města se na to asi nikdy nenašly peníze a nebyl na to vyhlášen žádný dotační titul. Takže městská rada v červenci letošního roku schválila smlouvu o společném postupu se Severočeskou vodárenskou společností na celkovou rekonstrukci historické kanalizace v Terezíně. Znamená to tak, že hlavní řád historické kanalizace vlastní SVSK a ty vedlejší řády vlastní město Terezín. Takže my jsme se vlastně s tou SVSK dohodli na společném postupu. Podali jsme žádost o finanční prostředky na ministerstvo zemědělství. Žádost bude maximálně 80%, to znamená, že 20% tam budeme muset mít přílož. Což pro město Terezín je samozřejmě také velká částka, takže my jednáme dále s dalšími možnými investory, kteří by nám mohli na ještě tu přílož přispět. Celková částka opravy historické kanalizace by se měla pohybovat asi kolem 150 milionů korun a termín dokončení opravy by měl být do konce roku 2015. Celý projekt je o to složitější, že veškeré opravy budou probíhat za provozu. Kanalizační síť města Terezín je přitom dlouhá 7 kilometrů. Protože kanalizace je součástí města, které se nedá samozřejmě odstavit, bude to probíhat za provozu, na to se zpracovává speciální harmonogram, technologické postupy po těch částech. Jinak ta páteřní část tvoří zhruba 4 kilometry a ta vedlejší kolem 3 kilometry. Takže to je 7 kilometrů kanalizací historické. To znamená to, že jsou to klemby a tak dále. Všechno se bude opravovat, především to dno, ty kanalizace, ty stěny, protože ta povodeň v roce 2013 to opravdu mimořádně to poškodila. V současné době probíhá poslední fáze výběrového řízení. Pokud bude všechno pokračovat podle plánu, opravy terezínské kanalizace začnou hned v prvních měsících příštího roku.